Takže ahoj, dneska bych chtěl přečíst několik článků z takového sborníku, které vydalo Okresní národní výbor v České Lípě a zabývá se postavou Zdislavy z Lemberka. Takže první článek se jmenuje Zdislavino Jabloné a napsal ho Ambroš Svatoš. Zájem o paní Zdislavu z Jabloného a Lemberka, významnou osobnost českých dějin 13. století, je živý přes 7 století až do dneška. Důkazem toho je zdařilý sborník odborných pracovníků Okresního archivu v České Lípě, Okresního vlastivědného muzea v České Lípě a Národního muzea v Praze. Uvítají ho za radostí domácí i zahraniční návštěvníci města Jabloného v Podještědí, jehož dominantu tvoří již zdáli viditelná kopule chrámu svatého Vavřince nad hrobem blahoslavené Zdislavy. Genius loci upoutá každého cestovatele tímto severočeským krajem a přivábí ho k setkání s paní Zdislavou. Bohuslav Balbín procestoval tento kraj. Zaznamenal ve svém latinském díle Rozmanitosti z historie království českého v knize 3. v oddílu 6. Boleslavský kraj hrádky a větší šlechtická městečka v tomto území jsou tato. Bakov, Mšeno, Bělá obehnaná hradbami asi jako Turnov, Sobotka, Mimoň a Jabloné, proslavené svatým tělem blahoslavené Zdislavy, dávné majitelky tohoto místa. Balbín zařadil Jabloné s posvátným hrobem blahoslavené Zdislavy mezi krásy a bohatství české země. Významný a šťastný den, kdy Jabloného vstupuje poprvé mladá a krásná Zdislava z Moravy, k údivu a radosti místních obyvatel, právě provdaná za pana Havla Markvartice, aby se s ním stala paní Jabloného a zároveň slávou a záštitou města Jabloného navždy. Zdislavino Jabloné připomíná Zdislavin manžel, věrně oddaný právoplatnému králi Václavu I., když se na úředních listinách podepisuje jako Havel z Jabloného. Podobně tak činí jejich tři synové, Havel, Jaroslav a Zdislav z Jabloného. Poslední dva, straníci právoplatného krále Václava II. Do Zdislavina Jabloného a Lemberka se utíkají v úkol obyvatelé ohrožení tatarskými hordami. Do Zdislavina Jabloného přicházejí všichni postižení z různých stran Českého království v době revolty syna Přemysla proti otci Václavu I. Do Zdislavina Jabloného přicházejí na pozvání obou manželů kazatelé dominikáni, aby v něm založili klášter. Do Zdislavina a Havlova Jabloného směřuje se svým zbrojným průvodem roku 1249 olomoucký biskup Bruno ze Schaumburku. Pan Havel je jeho velký přítel a pomocník. V Zdislavině Jabloném se brzy ukazuje sekretář prvního dominikánského kardinála Hugona, který vydává v Jabloném odpustkovou listinu pro dobrodince, podporující výstavbu prostorného kláštera. S důvěrou putují do Zdislavina Jabloného všichni nemocní, neboť dobře vědí, že je lásky plně přijme léčitelka, která je uzdravuje pomocí boží moci. Do Zdislavina Jabloného spěchají léta páně 1252 nepřehledné zástupy vděčných věřících, kněží a bratrů kazatelů, aby se zúčastnili slavných bohoslužeb v kostele svatého Vavřince za spásu a slávu zdestulé Zdislavy, paní svého života. Zdislavino Jabloné hostí v prostorném klášteře bratry řádu svatého Dominika z konventu českých, moravských a polských, kteří v něm v roce 1269 projednávají na provinční kapitule své řádové záležitosti. Žďárský kronikář Jindřich Hřezbář zalétá myslí roku 1300 z Moravy do severních Čech do Zdislavina a Havlova Jabloného a zaznamenává důležitou historickou událost. Havel z Jabloného zvaný Zdislavu za choť si vyvolil. První český kronikář, takzvaný Dalimil, je vzpomínkami v městě paní Zdislavy a zvětšňuje pro všechna staletí čtenářům rok od narození Jezu Krista Milého 1252, kdy ona svatě umírá a je pohřbena ve svém městě. V jubilejním roce svaté smrti paní Zdislavy 1252 až 1952 končí své oratorium moravský básník kněz František Dohnal hlasem jablonských zvonů a básní.
Z Jablonného zvony přes daleké hony zvoňte v Dálavy, stříbrnými tóny zvěte miliony k hrobu Zdislavy. Jako v dávný čas, tak dnes zvoňte zas, stříbrnými tóny zvěte miliony k hrobu Zdislavy. Paní Zdislavu pochovali bratři kazatelé dominikáni na čelném a čestném místě Jablonného, klášterního gigantického kostela svatého Vavřince, jako fundátorku kostela a kláštera, jako ženu svatou. Spolupracovala apoštolsky s kazatelským řádem svatého Dominika hned na počátku jeho existence v naší zemi. Proto ji včlenili do svého řádového bratrství. Po staletí jsou věrnými strážci jeho posvátného hrobu, který zůstal vždy netknutý jako vzácný poklad. Ne každý náš světec a světice má tak velebnou svatyni a tak živý kult. Bratři kazatelé děkují Bohu za dar jejího čistého manželství a za milost jeho požehnaného mateřství. V tom je její stavovská velikost a svatost. Je skryta v pozadí jako každá matka, zároveň však vyzařuje svými ctnostmi jako akční rádius do všech rodin. Blažená paní Zdislava jako při nepřetržité audienci slyší na mariánsko-zdislavském oltáři v Jablonném oslavné zpěvy, prosebné modlitby a děkovné jásání věrných a oddaných lidských srdcí za vyslyšení, za mimořádnou pomoc v rodinných záležitostech i celostátních, za usmířená manželství, za navrácení víry, zdraví těla i duše, za rozkvět všech rodin, za spravedlivý mír a blaho národů celého světa. Zdislava, svatá manželka a matka, se přimlouvá jménem všech matek, u matky matek, Jablonné je sídlem milostné Madony s Jezulátkem. Ukaž, že jsi matka, přimlouvá se Zdislava. Velebná kupule Jablonského chrámu trůní jako koruna nad hlavou významné osobnosti naší vlasti, svaté paní Zdislavy. Podobá se kupoli vatikánského velechrámu nad hrobem svatého apoštola Petra, prvního římského papeže. Jeho nynější nástupce, Jan Pavel II., který bohužel už v současné době také nežije, ví o naší touze, aby byla Zdislava svatořečena, jak dokazují jemu zaslané postulační listy našich věřících, kněží, řeholních osob biskupů českých, slovenských a polských i pana prezidenta již zesnulého Václava Havla. Naše zvony tlumočí vroucí přání věrných srdcí. Fyzická osobnost blahoslavené Zdislavy. Článek vypracoval Emanuel Vlček. Paní Zdislava z Lemberka patří nejen mezi význačné osobnosti českého středověkého státu, ale jako blahoslavená je i ozdobou mezi svědci země české. O jejím osobním životě jsou písemné prameny skoupé. Toliko dva kronikáři uvádějí určité údaje. Na Moravě Jindřich Řezbář roku 1300 zmiňuje paní Zdislavu v latinské kronice Žďárské a druhý kronikář v Čechách, tak řečený Dalimil, připomíná světici v české rýmované kronice v roce 1314. Rodina paní Zdislavy. Otec paní Zdislavy byl pan Přibyslav. Byl jedním z důvěrníků českého krále Václava I. Zemřel roku 1251 a byl pohřben u minoritů v Brně. Matka paní Zdislavy byla paní Sibyla, dvorní dáma z okruhu královny Kunhuty a vdova po panu Bohušovi. Pocházela z dolnoitalských držav normandských. Zemřela 1.1.1262 a byla pohřbena ve Žďárském kostele jako jeho zakladatelka. Jejich dcera Zdislava se prodala za pana Havla z Jablonného, syna děčínského purkrabí Markvarta, dalšího z věrných krále Václava. Pan Havel vystavil nový hrad Löwenberg, nyní Lemberg. Na štítě nosil znak Markvarticů, což byl lev. Z jejich manželství se narodili 4 děti, Havel Markéta, Jaroslav a Zdislav. Společně s manželem uvádí paní Zdislava do Jablonného a Turnova Dominikány. Jsou považováni za zakladatele Jablonského kláštera a kostela svatého Vavřince a špitálu. Vidíme, že paní Zdislava, po vzoru královské dcery svaté Anežky Přemyslovny, sestry krále Václava I., zakládá v Čechách další špitál, ležící na důležité cestě z Čech do Slezska. Zvěsti o jejím milosrdenství, dobročinnosti a jejich léčebných úspěších se šířily celou zemí. Zdislava však uprostřed této samaritánské služby podléhá pokračující chorobě a v roce 1252 umírá.
Byla pohřbena v hrobě, který byl zřízen ještě za jeho života v klášterním kostele. Zvěsti o činnosti paní Zdislavy postupem doby vyrostly v úctu. Růst kultu nakonec vyústil v roce 1907 v jejím blahořečení. Pohřby paní Zdislavy. Podle tzv. Dalimilovy kroniky zemřela paní Zdislava v roce 1252 a byla manželem pohřbena v královském klášterním kostele svatého Vavřince v Jablonném. O původním hrobu nemáme zpráv. Toliko tradice hovoří o zahloubeném hrobě do podloží písku a vyloženém kamenným obkladem. První zprávu o hrobu paní Zdislavy podal Tomáš Hájek z Libočan ve své české kronice z roku 1541. Zde však dochází k historickému omylu, neboť zaměňuje paní Zdislavu a Přibyslavu, sestru knížete Václava. V roce 1596 dal snad Petr Stalhufr provést úpravu Zdislavy na hrobu. Zedník opravil hrob, malíř vymaloval náhrobní kámen a zámečník vyčistil zelené mřížový kolem hrobu. Tento údaj dokládá, že hrob paní Zdislavy byl chován v náležité úctě. O železné mříži se zmiňuje ještě roku 1612 dominikánský provinciál Vincent Sanier ve své relaci do Říma. V roku 1660 dává Jindřich Henkel zbudovat nový náhrobek nad hrobem Zdislavy a nechal ho vyzdobit sochami. Rovněž i krypta byla vyzdobena 24 obrazy ze života světice. Této série se dodnes dochovalo všech 24 obrazů. Další výslovnou zmínku o hrobu paní Zdislavy nacházíme u Bohuslava Balbína v díle Bohemia Sancta z roku 1682, kde uvádí: Uctil jsem polibkem náhrobek této blahoslavené před několika málo léty a tak dále a tak dále. Zdá se, že s hrobem v kostele svatého Vavřince nebylo do konce 17. století hnuto. Nový majitel Jablonného, hrabě František Antonín Berka, nechal v roce 1698 vyprojektovat nový honosný chrám Janem Lukášem Hildebrandem. Tento chrám měl nahradit původní skrovný kostel. Stavbu nového chrámu vedl Petr Bianko z Litoměřic. Stavba chrámu se vlekla. Byla komplikovaná smrtí zakladatele hraběte Berky, neschodami s pozdějším odchodem architekta a stavitele od nedokončené stavby. Až v roce 1711 byl prostor kostela uzavřen mohutnou kopulí a o dvě léta později byl položen základní kámen k hlavnímu oltáři. K vysvěcení chrámu ale došlo až roku 1729. Se stavbou nového kostela pokračovala historie hrobu paní Zdislavy dál. Náhrobek, zbudovaný v roce 1660, byl po 40 letech v roce 1699 rozebrán a jeho části byly složeny a připraveny k novému sestavení po dokončení stavby nového chrámu. Ten vyrůstal nad půdorysem původního kostela a tak během stavby došlo při hloubení mohutných pilířů k porušení obvodového zdiva starého kostela a vzniklo nebezpečí ohrožení i hrobu paní Zdislavy. Proto bylo rozhodnuto vlastní hrob paní Zdislavy otevřít a kosterní pozůstatky vyzvednout. Stalo se v roce 1702. Až v roce 1731 mohly být tělesné pozůstatky vloženy do znovu sestavené původní hrobky. Prostor krypty byl propojen s hlavní lodí nového chrámu oknem ve stropě. Tento otvor byl osazen železnou mříží dne 19.9.1732, kterou nechal zhotovit želivský premonstrátský opat Daniel Schindler. Mříž zdobí průhled do krypty dodnes. V roce 1907 byla paní Zdislava z Lemberka blahořečena. Proto v následujícím roce byl hrob světice znovu otevřen a její pozůstatky byly komisionálně prohlédnuty. Od té doby byl stav pozůstatků několikrát ještě zjišťován. Nová prohlídka pozůstatků paní Zdislavy. Na žádost kapitulního ordinariátu v Litoměřicích byla dne 22.2.1979 vyjmuta prosklená schrána s kosterními pozůstatky paní Zdislavy z mariánského oltáře v kostele svatého Vavřince v Jablonném. Tentýž den byly vyjmuty i kosterní pozůstatky světice z rakve, umístěné na náhrobku v kryptě téhož kostela. Pozůstatky byly převezeny do Národního muzea v Praze k odbornému zpracování. Z nálezového protokolu vyjímáme:
V dopoledních hodinách dne 22. února 1979 byla nejprve vyjmuta z bočního mariánského oltáře kostela svatého Vavřince zasklená schrána, v níž lze zřetelně rozpoznat uložené ostatky. Část lebky, u níž chybí obličejová část, a dále čtyři dlouhé kosti upevněné stužkou na podložce. Celá schrána je převázána stuhami a zapečetěna pečetěmi litoměřického biskupa, dominikánskou, farní a městskou. Pečetě ani stuhy nebyly porušeny. Při prohlídce byla pořízena fotodokumentace. V kryptě byla z kamenného kenotafu sněta skříň, potažená červeným sametem a zdobená bohatým kováním ze žlutého kovu. V této skříni je uložena dřevěná rakev, uzavřená na dřevěné čepy, převázána čtyřmi modrými hedvábnými stuhami, opatřenými mnoha pečetěmi, které nebyly porušeny. Poškozené stuhy byly přepečetěny. Rakev byla otevřena a obsahovala do dvou kusů bílého plátna zabalené drobné zbytky kostí, izolované zuby z obou čelistí, zlomek dolní čelisti a drobné kosti postkraniálního skeletu. Tyto pozůstatky byly promíšeny pískem zřejmě z původního hrobu. Po sejmutí rakve z náhrobku byla provedena ještě měřičská dokumentace vlastního kenotafu a dřevěné truhlice. Prosklená schrána z oltáře, která byla převezena do Národního muzea neotevřena, byla dne 23.4.1979 odjištěna. Ve schráně byla v jejím středu umístěna poškozená kalvárie a napravo od ní byly připevněny tři dlouhé kosti, a to pravá kost tehenní, pažní a pravá kost bercova. Vlevo od lebky se nacházely další poškozené dlouhé kosti, a to levá kost pažní, levá kost bercová, zlomky kostí v řeteních a zlomek jedné kosti loketní. Kosterní pozůstatky paní Zdislavy. Zachovalost pozůstatků paní Zdislavy je špatná. Z lebky se zachovala jen poškozená kalvárie s porušenou bází v přední jámě lebeční. Jsou odlomena křídla kosti klínové a přední části šupiny levé kosti spánkové. Z pravostranné kosti spánkové chybí podstatná část šupiny a oba bradavkovité výběžky jsou odlomeny. Z obličejové kostry se zachovaly jen zlomky obou lícních kostí a dále nepatrné zlomky obou kostí nosních, dva zlomky dolní čelisti a 18 zubů. Z postkraniálního skeletu byly nalezeny zlomky 8 obratlů bederních a dolních hrudních a 4 zlomky žeber. Z kostry horní končetiny jsou k dispozici obě poškozené kosti pažní a obě vřetení a pravá kost loketní. Z kostry rukou zůstalo jen několik elementů. Z kostry dolních končetin byla nalezena poškozená pravá kost tehenní a zlomek diafýzy levého femuru, levá češka, obě kosti bercové a malé zlomky kostí lýtkových. Z kostry nohou zbyla kost patní, hlezení, krychlová, loďkovitá a 5 kostí zánárních. Kostní tkáň je světle okrové barvy, je lehká a velmi křehká. Kosti mozkovny jsou naopak těžké a na lomu mají křídový charakter a otírají se. Proto byla provedena opakovaně konzervace kostí, aby bylo možno provést i rekonstrukci odlomených částí. Demografická data. Pohlaví jedince vzhledem k utváření lebky i ostatní kostry je nesporně určitelné jako ženské. Poněkud složitější bylo stanovení dožitého věku této ženy. Odhad jsme prováděli podle stupně uzávěru hlavních lebečních švů a dále podle stupně otření, což je abraze dochovalých zubů, a podle stupně ústupu dřeňové dutiny v kosti pažní. Ze všech zjištění můžeme usoudit, že dožitý věk této ženy je v rozsahu mezi 30 až 35 lety. Pro usnadnění odhadu věku jedince bylo využito tzv. Gustafsonovy metody, která opírá svůj odhad o zjištěný stupeň změn v tvrdých tkáních zubních. Na histologických výbrusech zubu zjišťujeme určité bodové hodnoty, jejich součet umožní provést odhad věku. Pro vyšetření byly se souhlasem ordinátu v Litoměřicích použity dva zuby, a to jednička plus a trojka minus. Výbrusy a odečet bodových hodnot provedl profesor MUDr. Jan Kilián, doktor věd, ze stomatologické kliniky Univerzity Karlovy v Plzni.
Získané hodnoty 31,8 až 34,7 stanovují pak průměr odhadu věku paní Zdislavy na 33 let. Závěrem můžeme říci, že paní Zdislava z Lemberka nepřekročila věk 33 let, což znamená, že se musela narodit před rokem 1220. Lebka. Lebka paní Zdislavy z Lemberka je malá, nápadně krátká a těžká. Její metrická charakteristika, obsah mozkovny je středně velký, mozkovna je ultrabrachykrání a tak dále a tak dále. Obličová kostra je neměřitelná. Lebka při pohledu zhora má tvar krátkého sféroidu s největší šířkou v oblasti šupin kostí spánkových. Čelo je široké a kolmé s vyznačenými zaoblenými čelními hrboly. Nadoboční oblouky nejsou ani naznačeny. Podobně ani glabela není patrná. Nosní kořen je úzký, násion je nezaříznutý. Šef nosočelní je zachován téměř v celé délce a je drobně zubatý. Zbytky nosních kostí nasedají ve švu v úhlu. Horní okraj očnic je ostrý, původní tvar očnic byl kosočtverečný se šikmo zevně skloněnou osou. Bohužel nosní partie a přilehlé části očnic chybějí. Lícní kosti jsou jen slabě vytvořeny. Horní čelist chybí a dochovalé zuby se zachránily jen izolovaně. Z dolní čelisti je zachován levostranný zlomek přední desky těla čelisti a malý zlomek se svalovým výběžkem. Rovněž i chrup dolní čelisti tvoří několik izolovaných zubů. Obrys týlu lebky je zakulacený se zdůrazněnými mozečkovými partiemi. Spánkové čáry jsou vyznačeny slabě jen na čelní kosti. Bradavkovité výběžky jsou na obou stranách odlomeny. Obrys lebky z pohledu zezadu tvoří nízký ovál, jehož boční stěny jsou zakulaceny. Svalový reliéf na kosti týlní i na viditelné bázi lebky je nevýrazný. Při rentgenologickém vyšetření zjišťujeme sluštění šupiny kosti čelní a kostí temenních v místech hrbolů. Chrup paní Zdislavy, zachovalý toliko v izolovaných zubech, byl drobný a zcela zdravý. Podle šikmého otření řezných ploch horních řezáků směrem linguálním a naopak u dolních řezáků směrem labiálním lze usuzovat na hluboký nůžkovitý skus jedince. Horní i dolní drobné stoličky jsou čtyřhrbolé. Pravděpodobná podoba paní Zdislavy. Velmi špatná zachovalost obličové kostry nedovoluje provést exaktní podklad pro rekonstrukci měkkých částí obličeje. Musíme se proto spokojit s rekonstrukcí utváření obličové kostry podle zachovalé mozkovny a několika málo zlomků ostatních kostí. Grafická rekonstrukce ukazuje na původní vysoký obličej se štíhlým a vysokým nosem a vysokými hranatými očnicemi. Přibližnou představu o podobě paní Zdislavy poskytuje tato kresba. Je ze předu a z boku. Tělesné vlastnosti paní Zdislavy. Z dochovalých kostí a zlomků postkraniálního skeletu lze uzavřít. Postava paní Zdislavy byla vysoká a měřila asi 160 cm. Kostra byla štíhlá, gracilní, se slabě utvářeným svalovým reliéfem. Bohužel neúplnost dlouhých kostí nedovoluje zjistit poměr tělesných proporcí, to jest vztah horních a dolních končetin mezi sebou a k výšce postavy. Sérologické skupinové vlastnosti. Z kostní tkáně paní Zdislavy byla zjištěna i sérologická skupinová příslušnost k systému ABO. U paní Zdislavy byla jednoznačně zjištěna skupinová vlastnost A. Toto stanovení bylo provedeno v Ústavu pro soudní lékařství Univerzity Karlovy v Praze profesorem Mudr Jutesařem, doktorem věd. A tam jsem samozřejmě řekl ABO, ono to má být příslušnost systému AB0. Doprovodné nálezy. Mezi lidskými kostmi byla zjištěna pravá hlezená kost ovce domácí, pocházející z dospělého jedince. Zda jde o potravní zbytek, nelze bezpečně rozhodnout, neboť ovčí taly se používaly též jako hrací kameny anebo kostky pro různé společenské hry. Tato kůstka však nenese žádné stopy otření. A konečně byly mezi kůstkami zjištěny i malé zlomky bronzového plechu, pravděpodobně z čelenky anebo ze spony, kterou měla paní Zdislava při pohřbu. Závěr.
Na žádost ordinariátu litoměřické diecéze zastoupení kapitulním vikářem doktorem Janem Hendrichem byli v době od 9.1.79 do 13.4.79 ošetřeny a prostudovány pozůstatky blahoslavené Zdislavy z Lemberka a nové zjištění je možno shrnout do několika bodů. Za prvé, typ zachovalosti kostní tkáně pozůstatků dokládá původní uložení těla paní Zdislavy do hrobu vyhloubeného v písku. Říční terasy dokládají to i zbytky hrobového zásypu. Hlava zemřelé byla pravděpodobně ozdobena čelenkou z bronzového plechu. Za druhé, nález kamenných desek zabudovaných v dutině dnešního kenotafu lze pokládat pravděpodobně za kamenný obklad původního hrobu, který byl v 17. století nahrazen honosným náhrobkem. Za třetí, antropologicko-lékařský průzkum dochovalých kosterních pozůstatků prokázal, že paní Zdislava z Lemberka, která zemřela v roce 1252 v Jablonném, se dožila asi 33 let. Narodila se tedy krátce před rokem 1220. Paní Zdislava byla 160 cm vysoká a měla štíhlou, graciální postavu. Lebka byla malá, značně krátkolebá, s podlouhlým obličejovým skeletem, nesoucím vysoké očnice a štíhlý vysoký nos. Špatná zachovalost kosterních pozůstatků nám dovolila provést jen přibližnou grafickou rekonstrukci podoby paní Zdislavy. Za páté. Z fyziologických znaků byla u paní Zdislavy stanovena serologická skupinová vlastnost A. Za šesté. Paní Zdislava, jak je možno soudit z tradičního podání, zemřela na pokročilou tuberkulózu plic. Ta se však nepropagovala na její kostru a proto nemůžeme objektivními metodami tuto diagnózu doložit. A za sedmé, kosterní pozůstatky blahoslavené Zdislavy z Lemberka byly dne 9.7.1979 definitivně a slavnostně uloženy v kostele svatého Vavřince v Jablonném. Další článek napsal Václav Růžička a článek se jmenuje Paní Zdislava z Lemberka, významná osobnost českého středověku. V dnešní době nebývale ožívá zájem o postavu blahoslavené Zdislavy. Důvodů, které jsou toho příčinou, je několik. Rok 1991 je v rámci desetiletí obnovy duchovního života národa zasvěcen právě této blahoslavené. Připravuje se kanonizační proces a v nebývalé míře taktéž roste zájem o její patronát. Patronát manželství a rodiny, tedy základních společenských vztahů v lidském životě. Příčiny tohoto zájmu můžeme hledat v hluboké depresi, kterou v současné době manželství a rodinný život procházejí. Není divu, že lidé, kterým není tento stav lhostejný, hledají různé cesty, jakými tuto krizi zastavit. Příkladu ženy, která je po staletí zobrazována jako vzor matky a manželky, ale také opatrovnice chudých a nemocných, si jistě nemohli nepovšimnout. Kdo byla tato žena, jejíž obraz a tradice úcty přetrvaly v myslích lidí až do počátku tohoto století? Proč byla v roce 1907 prohlášena za blahoslavenou a nejvyššími církevními institucemi byla tak oficiálně přijata jako patronka manželství a rodinného života? Původ blahoslavené Zdislavy. Abychom lépe pochopili život blahoslavené Zdislavy, je důležité seznámit se blíže s rodinou, ze které vzešla. Toto poznání rodiny do jisté míry nahrazuje přímé informace, kterých se nám jinak k osobě blahoslavené Zdislavy nedochovalo mnoho. Zásadním pramenem poznání rodiny blahoslavené Zdislavy je žďárská kronika. Kronika Domus Sarensis. Tato kronika pochází z období kolem roku 1300 a za jejího autora považujeme mnicha Jindřicha Řezbáře. V druhé polovině této kroniky najdeme o Zdislavině matce paní Sibyle a Zdislavině otci panu Přibyslavovi z Křižanova tato slova. Teď se pokusím to nějak přečíst. Jak přišla Sibyla do těchto končin? Tehdy, když čtvrtý král se ženil, nazvaný Václav, zachoď si panovník ten vzal dceru Filipa krále, syna to Fridrichova, ta dívka se Kunhuta zvala. Tato králova choď si tenkrát přivedla sebou přemnoho paní a dívek a přišla v průvodu velkém a též rozličné věci si přivezla sebou. V tom počtu paní a dívek byla i šťastná Sibyla tenkrát. Od ní založen byl náš klášter a od Přibyslava, kterýžto pán si vzal tu Sibylu později za choť, neboť ta byla předtím již provdána za Bohuslava, a pak po jeho smrti pan Přibyslav za choť pojal.
Z toho manželství pak tři dcery překrásné vzešly, kterým v pozdějších letech se dostalo velké chvály. Z výše uvedených řádků je zřejmé, že blahoslavená Zdislava pocházela z rodiny, ve které byla zakladatelská činnost a podpora církevních řádů pevně zakořeněna. O tom nacházíme ve 4. kapitole citované kroniky další důležitou zmínku. Prosvět rytířem byl pan Přibyslav, vnitru však mnichem. Při oné zbožnosti své měl v úmyslu založit klášter. A tak myšlenkou tou se zabýval ve dne i v noci, kterak by začal to dílo a jak by je s darem provedl. Proto veliké množství si shromáždil zlata a stříbra, stále jedna je o tom i se svou manželkou věrnou Sibylou zvanou, ta žena ať navždy je blahoslavena. Myslili společně na to, však neměli vhodného místa, na kterém by sbor mnichů by mohli založit klášter. V dalších verších potom autor kroniky obšírně popisuje, jakým způsobem získal Přibyslav místo pro založení kláštera, jak proběhlo vlastní založení a jakým způsobem se na stavbě kláštera podílela paní Sibyla a její dcera Eufémie, mladší sestra blahoslavené Zdislavy. Patří ty paní k těm, kdož zakládali náš klášter. Jemuž pak věnovali i bezpočtu přeskvělých věcí. Cená hedvábná roucha a ze stříbra nádoby vzácné. Rovněž i kameníkům, když stavěli tento náš klášter, dávali důstojnou mzdu, jak každý zasloužil prací. Na základě četby těchto řádků si můžeme dovolit říci, že způsob života blahoslavené Zdislavy vycházel velmi pravděpodobně z příkladu rodičů, ze způsobu vychování, kterého se jí dostalo. Mimo to s velkou pravděpodobností pobývala blahoslavená Zdislava v Brně, kde její otec pan Přibyslav zastával důležitý úřad purkrabího královského hradu. Profesor Kalista ve své knize Blahoslavená Zdislava z Lemberka uvádí domněnku, že životní názory tehdy mladičké Zdislavy mohla ovlivnit přítomnost papežského vyjednavače Alberta Behaima. Zde se také asi blíže seznámila s tehdy novým dominikánským řádem. Pro její další život je toto období velmi důležité, a to proto, že nejspíše v tomto prostředí dochází k seznámení paní Zdislavy s Havlem z Lemberka a poté i k jejich sňatku. Paní Zdislava a pan Havel z Lemberka. Kdy přesně došlo ke sňatku paní Zdislavy s panem Havlem z Lemberka, nedokážeme zatím říci. Žďárská kronika nám poskytuje pouze tuto informaci. Havel z Jablone zvaný si vyvolil Zdislavu za choť, bez úhony s ním žila a rovněž mu zrodila dítky. Havla. Však Havel žil jenom krátce a pak Markétu, dceru, jež krásná a vznešená byla. Datum sňatku můžeme tedy pouze odhadnout. Kronika takzvaného Dalimila, jak uvedeme dále, obsahuje zmínku, že blahoslavená Zdislava zemřela v roce 1252. Při lékařsko-antropologickém průzkumu tělesných pozůstatků blahoslavené Zdislavy bylo zjištěno, že se paní Zdislava dožila přibližně 33 let. Datum jejího narození se tedy pohybuje blízko roku 1220. Uvažujeme-li, že se sňatek uskutečnil mezi jím 15. až 20. rokem, můžeme ji vročit přibližně do let 1235 až 40. Pobyt Havla z Lemberka v Brně máme doložen k roku 1240, kdy vystupuje jako svědek na listině Václava I. dané 7. prosince 1240 výslovně, tedy v Brně. Je tedy možné, že rok 1240 je právě rokem sňatku. Není však vyloučeno, že k němu mohlo dojít i o něco dříve. Havel z Lemberka pocházel z rodu Markvarticů, rodu, který máme v severních Čechách doložený písemnými prameny od konce 12. století. V písemných pramenech víme, že byl důvěrníkem krále Václava I. a pro své postavení na královském dvoře prožíval náležité úcty a velmi často, přibližně ve 40 případech, vystupuje jako svědek na různých listinách. Svou pozici u dvora si zřejmě musel zasloužit postupně. Na nejstarších dochovalých listinách se začátku 30. let 13. století vystupuje bez predikátu, pouze jako Gallus Filius Marquardi, tedy Havel, syn Markvarta. S predikátem z Lemberka vystupuje poprvé na listině Václava I., dané na Křivoklátě v roce 1241. Můžeme se proto domnívat, že právo na založení vlastního sídla si musel nejdříve vysloužit.
Lze tedy předpokládat, že k založení hradu Lemberka došlo někdy na přelomu 30. a 40. let 13. století, tedy přibližně současně se sňatkem pana Havla s paní Zdislavou. Tuto domněnku můžeme ještě podepřít hypotézou o narození jeho nejstaršího syna Havla. Tento syn, Gallus Filius Galli de Laumberg, tedy Havel, syn Havla z Lemberka, vystupuje poprvé jako svědek na listině Přemysla Otakara II. Z roku 1254. Za předpokladu, že mu muselo být nejmín 14 či 15 let, tedy mohl svědčit, spadá jeho narození právě do přelomu 30. a 40. let 13. století. V průběhu dalších let se paní Zdislavě narodili ještě další tři děti, Jaroslav, Markéta a Zdislav. Narození synů Jaroslava a Zdislava žďárská kronika nezmiňuje. Můžeme se domnívat, že právě narození posledního syna Zdislava bylo jedním z důvodů úmrtí paní Zdislavy. Je možné, že vzhledem k její gracilní tělesné konstituci, doložené lékařsko-antropologickým výzkumem, nevydržel její organismus nadměrné tělesné zatížení způsobené porodem. Všichni tři synové se však stali důstojnými nástupci svých rodičů a setkáváme se s nimi v písemných pramenech konce 13. století jako se svědky na mnoha listinách, kde jsou mimo jiné uváděny i v důležitých královských úřadech. O smrti manžela blahoslavené Zdislavy Havla z Lemberka nemáme žádné písemné zprávy. Na listině své matky a Hastilky z roku 1259 není jmenován mezi dědici. Místo něho je zde výslovně uveden vnuk Havel, je tedy pravděpodobné, že v této době Havel starší z Lemberka již nežil. Listina sama je však označována jako nespolehlivá. Takže tady to byl jenom takový nástřel z toho článku. Další článek potom se jmenuje Květ tajemné krásy a napsal ho Ladislav Smejkal. A jako poslední článek v této brožuře o blahoslavené Zdislavě je článek od Miroslava Sovadina, který se jmenuje Jablone v Podještědí, historický přehled. A z něj si kousíček přečtem, protože nechci číst samozřejmě knížku celou, bylo by to zdlouhavý a zbytečný. Tady jsme se dozvěděli něco trošku o Zdislavině rodině, o rodině Lemberka, Havla z Lemberka a dalších potom jejich potomcích. No a teďka si přečteme malinko o vývoji města Jabloného v Podještědí. V polovině vzdálenosti mezi Českou Lípou a Libercem, obklopeno zalesněnými kopci Lužických hor a Ještěckého hřebene, leží město Jablone v Podještědí. Od svého vzniku v polovině 13. století až do konce 18. bylo Jablone v Podještědí jedním z nejvýznamnějších měst na české straně Lužických hor. Krajina pod Lužickými horami a v Podještědí patřila do 13. století k málo osídleným oblastem. Členitost terénu, drsné podmínky a špatná kvalita půdy způsobily, že až do přelomu 12. až 13. století byla osídlena pouze oblast na jih od Jabloného, které samotné tehdy snad již existovalo jako ves. Na sever do hor pronikly jen vsi Markvartice a Kněžice. Teprve v průběhu 13. století vstoupilo osídlení i do vyšších poloh Lužických hor. Jednak došlo k zahuštění osídlení v okolí Jabloného, kde byly založeny Heřmanice, Petrovice, Lickendorf a Dubnice. Hlavně však bylo osídleno území na východ a severovýchod od Jabloného, kde vznikly vsi Janovice, Rynoltice, Jitrava, Zdislava, Žibřidice a Křižany. Tato kolonizační aktivita souvisela s pronikáním rodu Markvarticů do Podještědí. Příslušníky rodu lze v pramenech vysledovat do 12. století, na počátku 13. byli jeho reprezentanty děčínský purkrabí Markvart a jeho bratr Beneš zastávající úřad purkrabího v Budišíně. Již v dřívějších dobách získali Markvartici určité majetky na Boleslavsku a Benátecku a nyní se staly tyto statky základem pro expanzi na sever do pohraničního vozdu. Využili k tomu svých úřadů i dobrých vztahů k panovníkovi, který jim umožnil podíl na kolonizaci dosud řídce osídleného území. Významnou postavou toho rodu byl syn výše zmíněného Markvarta Havel z Lemberka. Ve 40. letech 13. století patřil Havel k okruhu důvěrníků krále Václava I. a zastával úřad purkrabího v Klacku, kde se také podílel na kolonizaci. Roku 1248 při pokusu mladého Přemysla Otakara II. O převzetí moci zachoval Havel z Lemberka věrnost Václavu I. a významně přispěl k porážce odbojníků. V únoru 1249 se v Jablonem, které se tak poprvé objevuje v historických pramenech, sešli spojenci krále Václava I. k rozhodujícímu tažení proti Přemyslovi.
Jabloné nabývalo v polovině 13. století zvláštního významu mezi osadami v Podještědí a začalo se měnit v město. Mělo proto dobré předpoklady. Zemědělské zázemí pro vznik řemeslnického a tržního centra bylo již vytvořeno. Jabloné také těžilo ze své výhodné polohy na důležité obchodní cestě do Lužice. Po určitou dobu fungovala v Jabloném dokonce mincovna, v níž byly raženy brektáty. V blízkosti města, hospodářského centra své državy, vystavěl Havel v průběhu 40. let také své opevněné sídlo Hrad Lemberg. Krátce po roce 1250 založil Havel spolu se svojí manželkou Zdislavou, dcerou moravského velmože Přibyslava z Křižanova, v Jabloném klášter, tedy nové dominikánské řehole. Listinou z roku 1252 byly uděleny odpustky všem, kdo přispějí na stavbu kláštera. Z manželství se Zdislavou měl Havel syna Havla, Jaroslava, Zdislava a dceru Markétu. Podle kronikáře Dalimila zemřela Zdislava v roce 1252 a její manžel jí přežil jen asi o rok, zemřel snad v roce 1253. Jeho synové však pokračovali v úspěšné rodové politice svého otce. Havel mladší zastával mezi lety 1266 až 70 úřad královského číšníka a roku 1270 je jednou uváděn také jako komoří. Jeho bratr Jaroslav se stal v roce 1262 královským purkrabím v Boleslavi. V době bezvládí po smrti krále Přemysla Otakara II. Se Jaroslav i Zdislav, což byl Havel mladší, zapojili do boje proti braniborské okupaci a roku 1283 se Zdislav stal nejvyšším purkrabím. V držením pánů z Lemberka zůstalo lemberské zboží i ve 14. století. Jabloné bylo v tomto období již rozvinutým městem a důležitou zastávkou na obchodní cestě z Čech do Lužice. Listinami Karla IV. Z let 1351 až 61 měli obchodníci zakázáno užívat jiných cest než přes Jabloné a nedodržení tohoto příkazu bylo trestáno ztrátou zboží ve prospěch pánů z Lemberka. V Jabloném byli také obchodníci nuceni platit za své zboží clo. V roku 1364 udělil majitel města Havel z Lemberka měšťanům právo svobodného odkazu jejich majetku příbuzným až do pátého kolena. V 60. letech 14. století mělo město svoji vlastní samosprávu a vedlo úřední městskou knihu. Jabloné bylo sídlem děkanátu, do jehož obvodu patřily fary v Brništi, Svébořicích, Zákupech, Brené, Mimoni, Stráži pod Ralskem, Dubnici, Osečné, Jabloném, Křižanech, Žibřidicích, Jítravě a Rynolticích. Posledních pět farních vsí patřilo lemberskému panství a páni z Lemberka zde měli patronátní právo. Skočíme až do husitských válek, kdy zůstala většina severočeské šlechty, včetně Berků z Dube i Wartenberků, věrná císaři Zikmundovi. Proto již od počátku válek směřovaly pravidelně husitské nájezdy do severních Čech s cílem předejít vytvoření pevného protihusitského spojenectví, o nějž se zdejší šlechta marně snažila na četných sjezdech. V roku 1422 se takový sjezd konal v Jablonem. Současně se husité snažili získat v severních Čechách opěrné body a poprvé ohrozili Jabloné a Lemberg v roce 1424, avšak jejich úder směřoval zejména proti Žitavě a proto pouze krajem prošli. V letech 1425 až 26 se nájezdy opakovaly a řada severočeských měst byla dobyta anebo popleněna. V tomto období bylo také vypáleno Jabloné a byl poškozen i zdejší klášter. Mnozí šlechtici proto nyní přešli na stranu husitů a kontakt s nimi navázal také Jan z Wartenberka, který v roce 1428 umožnil vložení husitských posádek do svých hradů Ralsko, Stráž a Lemberg. Hrad Falkenburg u Jabloného získal koupí v roce 1429 husitský hejtman Jan Kolůch, který odtud ohrožoval Lužici. Jabloné v dobách husitských válek poznalo také nepříznivý důsledek své polohy na obchodní cestě. Tato komunikace se za válek stala trasou přesunu vojsk, velké tažení do Lužice a Frýdlanska procházela přes Jabloné v letech 1427, 29 a 1431. Jabloné samozřejmě stojí dodnes a já to tady skočím, tady prostě ten článek se zabývá kompletně historií, takže my si pouze řekneme, že v tom chrámu, který se tam dodneska zachoval, jsou nějaké podzemní krypty a chodby
Je tam také možnost tyto chodby navštívit a dokonce se traduje, že za druhé světové války tam Němci ukryli buď nějaký svůj písemný archív a dokonce v některých pramenech se uvádí, že by tam teoreticky mohla být ukryta i jantarová komnata, protože někteří pamětníci se vyjádřili, že v určité fázi války byl potom tento chrám obklopen takovou improvizovanou zdí a najíždělo tam mnoho německých nákladních vozů, které tam skládaly vlastně materiál. Ty patra vlastně podzemní, těch je tam několik a nejnižší úplně patro je zaplaveno vodou, takže i kdyby jantarová komnata se nacházela tam, tak buď bude už tou vodou zničena, a nebo vlastně v současné době neexistuje žádná technologie, která by tu vodu dokázala tak stále odčerpávat, aby tam mohli vlíst archeologové a výzkumníci a pokusit se to najít. No jinak, protože v současné době spodní voda klesá a tak dále, tak se můžeme setkat s dobou, kdy už do těchto míst bude možno vstoupit a potom bude možno se podívat, jestli tam ta jantarová komnata se skutečně nachází. No, takže tadyhle ta vlastně brožura, která je zaměřena na Zdislavu z Lemberka, vyšla v roce 1991, tuším, nebo 90, a v zadní části obsahuje ještě obrazovou přílohu, která vlastně je součástí toho dnešního mýho článku, o který jsem se, nebo toho mýho dnešního příspěvku, kde jsem se pokusil vám přiblížit tuto slavnou osobnost českých dějin. Takže já vám děkuju za pozornost a ahoj.